Jarmila Němcová a Jitka Plachá, amatérské výtvarnice, které vystavovaly v galerii Žlutý kopec, svá díla od 5. prosince se poznali už mládí. My jsme to nepojmenovali nijak, ale v podstatě kdykoliv jsme s Jitkou vystavovali, tak jsme dali název Dialog. Prostě rozhovor nás dvou o výtvarném umění a vůbec, co se toho všeho týká. Vy jste tady dvě autorky, jedna autorka bohužel už není mezi námi. Jak jste se dali dohromady? No, seznámili jsme se kdysi v mládí na výletě v Jugoslávii a potom jsme udržovali prostě spolu kontakt, navštěvovali jsme lidovou školu a potom až teda zase po letech jsme se zase znovu sešli a chodili jsme do Domu dětí a mládeže na Helceletovou ulici na kurzy malování. Tato výstava tady je poprvé pro vás Masarykovém onkologickém ústavu, už jste tady byla více? Naposledy jsme tady vystavovali v roce 2012 a potom jsme byli v pořadníku, tak to chvilku trvalo, než jsme se dostali zase na řadu. No. V současné době vlastně máme ještě jednu společnou výstavu na obilném trhu u ombudsmana. Kdybyste měla popsat vlastně, dívám se, jsou to, je to fauna, je to flora, jsou to krajinky, nebo je něco? Já mám ráda takovou všeho chuť, no. Měla jsem období, kdy jsem malovala teda výhradně zvířata, pak jsem přešla na krajinky, no a teď od každého trošku prostě, aby to bylo takové různorodé, no. Vidím i barevné obrázky, i teda černé nebo černobílé. No, absolvovala jsem v letošním roce kurz malby na černém akrylu, bílou barvou a docela mě to zaujalo, protože ty obrázky jsou takové efektní, bych řekla, a člověk se nemusí zastarat nějak, aby vystihl tu barvu přesně. Toto je akryl, potom tady zase je olej a tam je reliéfní akryl. Prostě. Co je pro vás, co nejradši malujete, s jakým typem? Já jsem malovala s olejovými barvami, protože jsou takové tvárné, dají se dobře namíchat, ale mají jednu nevýhodu, že to řídidlo, to médium prostě je, no prostě smrdí, no, zapáchá. Takže prostě, když malujete někde v bytě, tak si zamoříte celý byt, takže přešla jsem na ten akryl, který je ředitelný vodou a lehce se vyvětrá. Na vernisáži vystoupil i vančický smíšený pěvecký sbor Bádule pod vedením Josefa Kaplera. Tady fungujete i jako taková moderátorka, je to tak? Něco takového, nikdo se k toho nechce ujmout, tak já jako téměř nejstarší to musím vydržet. Tak teďka jste změnili vlastně sbormistrini, vyměnili za pana sbormistra. Ano. To je nějaká změna pro vás, jako pro členy souboru? I to je změna, on s náma zpíval jako zpěvák, ale jediný je tak hudebně vzdělaný, že se mu mohl místo té paní učitelky Hrbáčkové do toho zapojit, ale zpívá se nám pod ním dobře. On není vystudovaný dirigent, jako byla ona třeba, ale zpívá se nám dobře, protože je muzikant. Jarmila Němcová pochází z Ivančic a sama byla mnoho let členkou tohoto pěveckého sboru.